Zdravím všechny, kteří se se mnou dívají nejen teda na mé videa o vaření, ale taky o zahrádce. Dneska bych vám chtěl říct mý poznatky, co se týče sázení cibule. Nejsem žádný odborník, nejsem opravdu nějaký profík, jo, ale prostě jenom takový mý poznatky, který prostě jsem tady vypozoroval za tu dobu, co tady se pokouším nějakým způsobem zahrádkařit. Měl jsem tady i nějaký kluky, který prostě by měli znát, buď nechtěli říct, nebo nevěděli, nevím, nerozumím tomu, nevadí, nicméně vypozoroval jsem si nějaký určitý věci sám a ty bych vám chtěl dneska předat. Věřím tomu, že vám budou užiteční. Jak jsem říkal, jedná se teda o cibuli, budeme sázet cibuli, sazečku a ta cibule je vlastně, nebo takhle, můžete sázet cibuli ze semínek, anebo můžete sázet ze sazečku, když budete dělat ze semínek, tak samozřejmě rok bude trvat, než vám to naroste takhle a další rok teprve budete mít cibuli do kuchyně. Takže není nic snažšího, než koupit sazečku, není to drahý, můžete si vybrat i různý druh, který buď budete mít na delší skladování, anebo i na prostě kratší, prostě přes léto do podzima, prostě určitě by vám pak třeba nevydržela až do jara. Jo, takže to prostě ten výběr nechám na vás. Jinak samozřejmě platí to úplně stejně, jak pro ty druhy, co jsou na skladování, tak i pro ty, co jsou určitý nebo určený na to, abyste snědli dřív. Takže samozřejmě základem nějaký záhon a o tom bych se chtěl trošičku zmínit. Jo. Tady jsem si připravil záhon už zhruba před nějakým týdnem, nebo možná ještě je to díl. A krásně, zrejpáno, načechráno. Nicméně, během toho týdne několikrát zapršelo a ta zem krásně slehla. Na to jsem čekal, to jsem prostě chtěl, z jednoho prostého důvodu. Když jsem s tou cibulí začínal, tak se mi hodně stávalo, že, což mi teda potvrdil i jeden známý, který tady byl u mě se podívat, když jsem se na to ptal, že jakmile prostě ta cibulka, kousíček povyroste, nať, teda samozřejmě nať té cibulky, tak na to zaútočí mušky, které do té natě nakladou vajíčka, jo, ta se pak zkroutí, špatně to roste, není to dobrý, nelíbí se mi to, prostě chtěl jsem se toho zbavit. Povedlo se mi to tím, že jsem vlastně loni nějakým způsobem prostě, nechci říct opomněl, ale hodně jsem na to vyflák, měl jsem práci jinou a prostě cibuli jsem sázel až v půlce dubna. Jo? Ne v půlce března, tak jako je to prostě běžný, nebo jak se to často dělává. Vlastně dalo by se říct, že jsem to o měsíc prodloužil. Samozřejmě nedá se taky říct přesně půlka března, začátek března, konec března. Samozřejmě záleží to na tom, jaký je počasí. To dá rozum. To, že jsem to loni udělal dost dlouho, tak ten hmyz, který do té cibulové natě sázel, kladl ty vajíčka, které zapříčinily to pokroucení a špatný růst, tak ty vlastně už jsem jakoby prošvih. Jo? Protože ta sazečka, nebo ta cibulství sazečky, přes na chvilku to trvá, než to zakoření, než to povyroste. Jo? A já to všechno o měsíc odálil a ta moucha prostě už byla pryč. Jo? Už prostě skončila doba jejího rozmnožování. Takže tohle bych vám chtěl říct, že je zbytečný na to chvátat. Ano, v březnu v té zemi, té cibuli nic neublíží ani mráz. Jo? Takže nechá se sázet, je to taková jedna z prvních rostlinek, kterou zahrádkáři prostě dávají do země, protože už na to samozřejmě těší po té zimě, to si budeme nalhávat, je to tak, vysvětne sluníčko a jde se na věc. Takže z tohohle důvodu cibuli dávám, nebo dneska letos budu dávat už záměrně až v půlce dubna, nebo teď máme teda začátek, ale kvůli tomu, abyste prostě to stihli vy na videu,
tak to dávám už tady. Dneska máme, myslím, že asi 6. dubna. Jo? Další taková rada, nebo rada, je to prostě můj poznatek, je ten, že i teď v té době samozřejmě jsou rána mrazivá. Ta cibulka, když ji vrazím do země, ten mráz ráno tu zem, vlhkou zem smrskne, tak ta cibul potom vlastně půjde na té zemi ležet. Jo? Takže to vám chci ukázat, že ta cibulka se bude sázet hloubš, než je běžný, než by se asi mělo, ale je to fakt jakoby dobrá věc. Zase říkám, je to můj poznatek, netvrdím, že to takhle najdete v příručkách, že vám to takhle odsouhlasí, kde jaký zahradník nebo odborník, jo, ale prostě to jenom čistě můj poznatek, jo. Takže já si tady na demonstraci vezmu takový klasíček jenom tak přibližně, abych viděl jakoby nějaký ten řádek, kde to bude. Tohle to má zhruba tak metr, tak udělám asi 3 řádky, jo. Takže vezmu si kameru do ruky. Tak a tu cibul budu vlastně sázet do té udusané hlíny, kde mi to déšť prostě pěkně splácával docela hluboko. Jo? Podívejte, jo? Že když to takhle zakryju, tak sotva ta špička je vidět, nebo téměř není. Jo? A je to právě jenom z toho důvodu, že stejně přijde ten mráz, který prostě mi tu cibulu, když ji nechám takhle, tak jak by měla být, takhle, tak ten mráz mi ji vytáhne a bude ležet. No, na chvilinku ráno ji najdu potom takhle ležet a zase ji tam budu strkat zpátky, jo, protože ještě prostě není zakořeněná. Jo. Takže tímhle tím způsobem já to teď udělám. Věřte mi, že prostě, no takhle, věřte, je to na vás, no, já se nebudu s někým přijít, ale je to můj prostě poznatek, prostě hloubš to strčit, ona ta zem stejně ještě slehne, jo. Takže tímhle tím způsobem bych to, nebo já to sázím a budu sázet. Myslím si, že jestli mě trošičku sledujete, tak jste mohli už loni vidět, když jsem vám ukazoval, jak získat sadbu hrachu a fazolí téměř zdarma, takhle jsem to video nazval. Takže koukněte na něj, nevím, jestli je teda v záběru, snad jo. Koukněte na to video a tam uvidíte i cibuli, která byla sázena až v půlce dubna. Jak byla úžasná, jak byla krásně veliká, silná, jo, zdravá. Jo. Takže jestli mi budete důvěřovat, věřím tomu, že vůbec neprohloupíte. Jo. Jinak co se týká té cibule, jak ji sázet daleko od sebe, jo, prostě berte to tak, že cibul naroste, já nevím, na nějakých třeba 7-8 cm, některá míň, samozřejmě některá víc, to jako tak to prostě je. Takže asi tak zhruba daleko bych to dával od sebe, aby prostě ty dvě půlky, jo. Jasný, že jo. Teď dáváme takhle malinkatý po sobě, jako živý, takhle, jo. Asi tak zhruba, já nevím, do těch 10 cm, že jo. Jo, by mi nějaký prostor, záleží samozřejmě, jak máte pohnojíno. Já teda mám tu možnost, že hnojím kuňskýma bobkama, takže to jako mám osvědčený, že těm rostlinkám to opravdu jakoby svědčí, že se jim to líbí. No. Aspoň těm tej cibuli 100%. Ještě vám natočím krátký video o česneku. Tak když byste se chtěli podívat, budu samozřejmě velice rád. Brzo už se na YouTube objeví. Jinak, jestli vás trošičku ta příroda zajímá, mám na svém kanále, nebo jak se to, nebo profilu, nebo jak se to tam na tom YouTube prostě jmenuje, tak tam mám i různý videa z přírody, ať jsou to pár ptáčků tam mám, nebo hlavně trošičku něco z naší přírody, z divoký přírody, protože u nás divoká příroda téměř už vlastně neexistuje, ale nemyslím zahrádky, ale jsou to třeba léčivé rostlinky a podobně. Tak kdybyste se na to chtěli podívat, budu velice rád. Myslím si, že jsou tam užitečné věci. Je to teda samozřejmě pro někoho, kdo prostě má vztah k tomuhle, prostě k zelenému,
jo, nejenom k masu. Takže ta možnost tady je, budu rád, když se podíváte. Tak jo, já si tu cibulku tady zasázím a ještě, jak jsem říkal, udělám takový krátký video o česneku.